poslance SPD Jaroslava Foldynu. Moc vás zdravím, dobrý den. Velice si vás vážím. Bez vás my jsme my tady na tom pódiu neznamenali nic. Jen s váma jsme strašně moc a oni se vás bojí. Všichni víte, že ve státním znaku máme napsáno Pravda vítězí. To je náš znak, to je naše heslo. Bohužel máme vládu, jejíž sloganem je Lež! Lžou! Oni lžou! Lžou nám ráno, lžou nám v poledne, lžou nám večer. Dámy a pánové, oni už žijou, když spí. Vláda Petra Fialy hlasitě mluví o svobodě, přitom potichu zavádí cenzuru. Mluví o prosperitě a dělá z Čechů, Moravanů a Slezanů žebráky. Mluví o demokracii a přitom potichu pořádá politické soudní procesy. Mluví o suverenitě a přitom z naší země dělá protektorát. Mluví o slušnosti, morálce a přitom podporuje dekadenci a deviaci. O vzdělání a berou peníze ze školství. To je hrůza. Mluví o právu, o důstojnosti a přitom z lidí této země dělá otroky, jejichž jediným právem je držet hubu a krok. A v poslední řadě mluví také o národních zájmech. A přitom z nás dělají cizince ve vlastní zemi. Přátelé, co tyto lidi charakterize, je slovo lež. Lžou a lhali nám. A nám už to s tím došla trpělivost. Proto jsme tady a proto tu budeme i příště a bude nás 10krát tolik. Ať se bojí! Vážení přátelé, náš národ se za to dostal a ocitl v největším nebezpečí od doby nacismu. Největším nebezpečí pro tuto zemi je vláda České republiky. A proto jsme tady a chceme její demisi. Děkuju vám, že jste přišli. Celého srdce vám děkuju. Zdravím vás za své kolegy z parlamentu, kteří se na život a na svět dívají tak jako vy. Děkuju.